Přednedávnem jsem byl šéfem spartské armády. A pak jsem následně velel armádě v druhý světový. No a dneska se posuneme ještě dál a budeme pořádným mafiánem. Čusa za Šivrejka a dneska tady mám Šivrejko. Dneska si společně zahráme hru, která se jmenuje Mafia Wars. V té hře jde o jedno a to samý jako v těch předešlých hrách, co jsem vám teďko říkal. A to konkrétně udělat si svoji pořádnou armádu mafiánů a ovládnout kompletně celé město. Je docela super, že my tady vlastně budeme i jakoby probíhat mezi různýma městama právě, aby jsme ovládali kompletně všechny. Takže si myslím, že na 100% se to neustále bude stěžovat a budeme muset mít prostě jinačí jednotky a podobně. No, to je zajímavý. A by the way, nezbíráme tady ani štíty, ani psí známky, ale jako prostě klasický mafián musíme sbírat peníze. Takže rovnou tady samozřejmě můžu vzít, rovnou tady hodíme jako dali do té kapacity, aby jsme teda samozřejmě měli větší počet těch našich gangstrů. No a už rovnou můžeme do boje, ale nech se o to vrhneme, hodně lidi samozřejmě na tohoto videjko like. Uděláte mi tím strašnou radost, pomůžete algoritmu a bude to fakt parádní. Samozřejmě, pokud mě ještě neodebíráte, hoďte tam ten odběr, protože fakt většina z vás neodebíráte ten kanál, tak lidi, hoďte ho tam. Je to zadarmo, tak co? Na co ještě čekáš? Když tak se dole v popisku koukni na nový merch a my už se jdeme do toho instantně vrhnout. Takže je teda na battle, pojďme pořádně do nich, pořádně tyhle ty první gangstry musíme nějak dostat, protože, jak vidíte, vidějí prostě chrání banku, kterou my musíme teda nějak ovládnout. Je docela super, že neustále my jim vlastně i sami pomáháme. Iž má, tady jsou další gangstři. Počkej, a to už mají nějakého hlavního gangstra tam mezi nimi, což není dobrý. No tak dobrý, tak tohohle asi nedáme. Hele, když už máme ty peníze z té banky, tak to musíme jako tady jako sebral. No a pojďme si dát nějaký upgrade, protože si dám kapacitu, anebo si dáme level up. Kámo, no tak ten level up asi teď nedávám. Takže já jdu ještě pro další peníze a dáme si teda větší kapacitu, protože ta větší kapacita prostě bude lepší. Takže pojď s tou kapacitou, potřebujeme. Ne, ani tu. Dobrý, já jsem si říkal, že ani tu kapacitu být nebudu. Ještě jsem si teda nabral nějaký prachy, díky bohu, že teda ta banka furt neustále teda jako generuje peníze a oni se mě rovnou automaticky upgradeovali i ty moji gangstři, no tak to je skvělý, protože teď je máme upgradeovaný a teďko nebudou mít žádnou šanci, protože čuč na to, to jsou prostě nějaký pouliční chábři, jako kámo, nemají nejmenší šanci. Počkej, proč mi ho zabili? Dobrý, už jsem čekal, že mi zabijou všechny. No a tady to vidíte, my se přesouváme do druhé části Atlanty. Prostě tady to vidíte, máme tady jako různé části různých měst, máme tady potom Chicago, New York a my jsme v tuto chvíli v Atlantě, takže my musíme zajmout kompletně celou Atlantu, abychom prostě byli tím pořádným bosem. Nicméně, máme teda na začátek samozřejmě nějaký malinkatý peníze, to samozřejmě můžeme hodit do té kapacity, aby se nám trošičku naupgradeovala. No a pojďme samozřejmě na první battle. Takže ano, samozřejmě jako na začátek jdeme v tuto chvíli teda do banky, aby jsme měli nějaký to generování peněz, že jo, na začátek. Už evidentně jdeme teda útočit na nějakou první rodinu v této čtvrti. A ty jo, přemohli jsme úplně totálně na pohodu. Počkej. Ne, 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 tak to má zírám, že má takhle tady úplně v pohodě dali. Bohužel teda tu rodinu, teda jako jsme úplně kompletně nedali, protože tohle byla nějaká továrna právě té rodiny, jo. Takže, no, přímo to teda jako rodina ještě nebyla. Ale nevadí, máme 185 dolarů, takže pojďme teda zvýšit tu naší kapacitu. A já bych si teda dal možná asi upgrade tady právě, aby jsme teda měli. Což, no, jak tak koukám, tak to nedáme, to bude drahý jak hovado. Nevadí, tak či tak máme teda teďko 5 lidí, takže pojďme samozřejmě pozbírat ty peníze. Děkuju. Rovnou, když, no, počkej, já si radši seberu. No a jdeme teda samozřejmě na tu rodinu, takže rodinko, nazdárek, já najdu ho samozřejmě vás pozabíjet a je to v pohodě. Ty krásu skvělý, takže jdeme teda do třetí části Atlanty. A tam to už podle mě bude docela těžký, přece jenom to už je prostě jako i ten silný odboj toho města, takže uvidíme. Jinak teda koukám, že peníze z minulého kola mi teda zůstaly, takže díky bohu za to. Dáme si teda větší kapacitu, teda aspoň doufám, že to zvládneme. Ne. Škoda, jen tak tak. No nevadí, pojďme bojovat, prostě musíme porazit. Tady máme zase týpky u banky, ty nemají vůbec žádnou šanci, prostě ty jsou úplně totálně nejvíc jednoduchý, takže skvělý. Pak tady máme samozřejmě nějakou tu továrnu zase znova a máme tady evidentně nějaký skladiště. To musíme teda taky porazit a dokonce přišel i týpek. Tamhle už i z té rodinky, ty kráso, no, prostě nemá šanci, pohoda. Si myslel, že jako když si prostě sem přiběhne to tady ochránit, takže najednou prostě jako já se ho zaleknu nebo co? Hele, máme teda větší kapacitu, ale potřebujeme teda samozřejmě i ten level up tady tohodle. Takže já myslím, že by to teda mělo stačit, skvělý. A máme zase level upnutý ty naše ty týpky, jo, ty naše gangstry. Takže skvělý, já myslím, že úplně totálně na pohodu bychom měli být schopný je teďko všechny porazit, takže jdem na ně! Pojďme pozabíjet, dělej hoši, hoši, hoši. Moci, kámo,
To bylo jednoduchý jak facka. Takže nádhera, přesouváme se lidi do New Yorku a jdeme teda si podmanit celý New York, protože já věřím, že prostě New York jako, jak to říct, neodolá mému mafiánskému šarmu. Koukám, že ten New York je rozpoložený úplně totálně nějak jinak, protože my tady začínáme právě nějakým tím skladištěm, což je docela zajímavý, ale tak jako pohodička. Nevím, k čemu by to skladiště, jenom že vám to taky generuje asi nejspíš peníze. A co je sakra tohle? Je nějaká jako malá chaloupka, nevím jako co to má jako znamenat, ale peníze to taky generuje, takže to je úžasný. A je, no hele, tak u té rodinky asi už teďko jako moc jako šanci nemáme, no. Teda ne, že ne, jo, teda tam mě povraždili hned, to bylo docela šílený. Takže v New Yorku budu docela dost silný odboj, takže musíme se o toho nějak mrnout. Já teda jsem teďko teda jim řekl, aby šli do boje teda dřív, než by teda reálně měli, ale nevadí. Já si jdu sebrat ještě peníze. A půjdu jim teda asi nejspíš pomoc, protože jako fakt tu pomoc budou potřebovat, no to vidíte, oni je úplně totálně jako zdolili, to je fakt šílený. Já budu muset upgradeovat, nebo dát si větší kapacitu, nebo prostě něco, jo, protože toto se mi fakt nelíbí. Tohle fakt nejdobrý, hele, čuč na to, dáme si teda upgrade, abychom teda měli asi nejspíš teda brokovnice, protože jinak jako nevím, no, hele, pojďme dát boj zase, když už vás tady mám, tak pojďme prostě aspoň trošku bojovat. Tentokrát vám prostě i pomůžu já, jo, já vás tom teďku tentokrát nenechám, takže pojďme na ně, hele, jeden mrtvej, druhý mrtvej, třetí mrtvej. Skvělý, a ještě tady máme nějakou tu továrnu a je to hotový. No tak to je skvělý, takže první část New Yorku máme zabranou. Pojďme teda tím pádem do nějaké té další čtvrti. Tu si samozřejmě taky podmaníme, protože já tomu jako tady jako chci vládnout všemu, jo. Prostě naše rodina mafiánská bude všemu šéfovat. Jdeme teda tím pádem do boje, protože jsem si chtěl teda dát upgrade, ale bohužel to teda jako nestačilo. Počkej, co se sakra děje, bojíme všichni brokovnice, aha. No, dobře, v pohodě, když má další týpci, tyhle ty vypadají celkem jednoduše, takže to je v cajku úplně kámo nejvíc. A tady to teda úplně to je zase jinak rozpoložení, ty krásy, to je takhle hezky na stranách a to je všechno. No a my půjdeme teda takhle nahoru, ty týpky musíme teda taky dát, já teda taky jim jdu takhle hezky pomoct, ale no, to je špatný, no, to tak jako trošičku nedáme. Takže jdeme zase upgradeovat, máme 280 dolarů, já si samozřejmě ještě seberu ty dolary, co mi to tady vydělalo 340, pěkně. A půjdeme teda tady to teda samozřejmě upgradeovat, i když si myslím, že mi to stejně ty dolary na to stačit nebudou, protože mu to stojí fakt jako velký ranec, to je ten level 3, nebo na tu level 4 spíš. No a pojďme se o to instantně vrhnout, hoši, musíte mi vydělat peníze na upgradeování, abyste měli lepší zbraně. I když, počkej, schválně to vyzkoušíme, možná bychom i tentokrát mohli porazit, jo, hele, možná, že jo, yes, tak to bylo v pohodě. Skvělý, teda další kapitola, další lokace, kde bychom to teda mohli zabrat, já to tady jednou zkusím teda upgradenout, yes, ok, takže teďko by v tuto chvíli buď měli mít Tommy Gunny, ne, mají brokovnice teprve, WTF? Já myslel, že právě brokovnice mají celou dobu, no tak nevadí. Hlavně je, že máme teďko teda ty brokovnice, tak ty budou docela hodně silný, čiž to ty krása, jsem na to zvědavý, yes. Hele, to je na pohodu. Takže jedno máme, druhý máme, kámo, vůbec nemá nikdo šanci. Co tady tyhle, ty taky nemají šanci, ježiši, to jsou lamky, to je hrozný. No a už jen tady tu jednu rodinu a máme to vyřešený. Dobře, tak to už bylo trošku těžší, no ale už jsou jenom tři. Takže to by to zase tak těžký, jako bejt asi nemělo, nicméně já si dám teda asi větší kapacitu, aby jsme právě jako měli víc těch lidí, jo, aby jsme měli tu pořádnou převahu, že jo, a je to v pohodě. Pojďme na nich zautočit, teda mám jich trošku méně těch lidí, protože jsem to zase dal jako dřív, než jsem měl, ale hele, proti třem, to nemají šanci vůbec, zvlášť, když to máme naupgradeovaný, takže pohoda. Další level je tady, takže pojďme sebrat 90 dolarů, dáme to samozřejmě do kapacity, protože tu potřebujeme co nejvíc zvyšovat. A jo, pojďme na battle, jdeme na ně. Takže kde začneme? Tentokrát máme teda něco tady jako na rohu, to je zase tady hledá malinkatý baráček, takže není žádný problém, i když teda oni teda střílí nejdřív po mně zmetci. Teďko jdeme teda takhle krásně doleva, kde máme zase nějaký ten sklad a jo, OK, tady už máme teda krásnou rodinku, už má. Hele, ne, že ne, jo, to byl nějaký rychlý, teda se docela divím. A co tady ty dva? What? Jako vážně hned na poprvé jsem všechny porazil, jo, WTF. To bylo fakt nějaký podezřelý, ale tak jako pohoda, já jsem rád, že jo, jako kdo by nebyl. OK, hele, pojďme samozřejmě do té další kapacity. Byl bych rád, kdyby jsme si tam dali to poslední políčko, ale nemáme na něj těsně. No, nevadí. Tak jo, jdem bojovat, prostě jednoduše, jdem teďko tady pořádně pozabíjet ten zbytek, co tady ještě na nás čeká v tom New Yorku, protože
My tady už máme dneska jakoby poslední část jakoby toho New Yorku, takže jsem docela zvědavý, jako jestli se to podaří nebo ne, ale vypadá to, že asi na poprvé to nedáme, protože už mám jenom 3 vojáky, takže to asi trošku jako nedáváme, no, takže rip, no. Zvýšil jsem si zase kapacitu o jednoho, protože jsme na to měli dostatek peněz, takže jsem velmi spokojený. No a necháme si teďko tady takhle všichni zase totálně jako naházet, jo, prostě ať hezky vylezou zase z baráčku, no a jdem na to. Takže pojďme na finální bitvu mě versus mafiánskou newyorskou mafii, cože? Newyorskou mafii maximálně, cože? Nějak mi to teďko mele, no, prostě porazili jsme, jo, já nevím, nemusím tady vůbec nic řešit, prostě naše mafie vyhrála. A to je důležité. No a dál už můžeme pokračovat do Chicaga. Mě by celkem docela zajímalo, kam bychom potom pokračovali dál, ale to bychom si když tak lidi nechali do příštího videjka. Pokud byste chtěli pokračování, nezapomeňte hodit like. Když tady bude třeba jim tomu prostě 500 likeů, tak natočíme další pokračování. No a uvidíme se někdy příště. Tak zatím, čus.